teď to stojí. Tak já to zkusím tady k reparovně. A tady bych se sešel na záda. To není naměření času. Piju, jo, trochu to camrá, ale piju za jízdy. Takhle jsi to měla, viď? Takže to uděláme. No jen, že to musíš udělat. Já jsem vlastně najednou měl možnost si to osahat a poprvé v životě v 50 letech jsem seděl na vozíčku. Vyzkoušel jsem si, co to vlastně je. Že to není úplně legrace a najednou se člověk jako na chvíli žije do té situace a že jsem si zkusil nastoupit do auta, složit ten vozík a najednou vlastně to člověka navrhne na to, že se začne dívat na svět a na ty úplně normální věci, jako pohledem někoho, kdo musí překonávat co chvíli nějaké bariéry, protože vlastně ten svět, který je jako nějak připraven vlastně pro nás, který nemáme nějaké handicapy, tak vlastně pro ty, kteří mají handicap, tak jim vytváří řadu bariér. No. Na druhé straně člověk pozná lidi, ale to už jsem znal předtím, kteří jsou s tím jako úplně srovnaný, působí tak a je s ním velká legrace a dokážou vlastně žít plnohodnotný život a ukázat jako nám, který žádný handicap nemáme a často v životě kňučíme a vlastně si nevážíme toho, co máme, tak myslím, že nám zase jako ukazují a jako nastavují zrcadlo. Takže pro mě jako velmi produktivní a jako zajímavý čas a taky jsem tady poznal nějaký nový lidi, takže já moc za ten dárek děkuju.